Ahoj, děti. Podíváme se na opakování učivá strana 1, cvičení 1. Přečteme si zadání. Znázorněte na číselné ose. Vezmu si tušku a jdu znázorňovat. 1, to je jednoduché, i hned za nulou. Napíši čárku a jedničku. 3, 0, 1, 2, 3. Zde. Leží na číselné ose 14. Tak to budu hledat až za desítkou a zrovna si tam přeskočím 10, 11, 12, 13, 14. Tak 6. Tak se vrátím znovu před desítku do první desítky, do první desítky 3, 4, 5, 6, 20. Tak to je jednoduché celé desítky jsou na číselných osách většinou znázorněny takovou silnější čárkou. Takže 10 a tady bude 20. No a 8, tak to odpočítám od desítky zpátky. 9, 8, takhle jsem to myslel. Fajn. No a je to takové nepřehledné? Možná, kdybyste si ke každému číslu vybrali jednu pastelku a udělali to barevně, bylo by to asi přehlednější. Takže my se podíváme na řešení, máme to správně, skryjeme ho, no a vy se samostatně pustíte do druhé části.